Jaro se pomalu hlásí o slovo a podle zahradníků právě v březnu vyžadují zahrádky nejvíce péče. Co by žádný zahrádkář neměl v tomto období zanedbat a jak na to? Podívejte se na reportáž. Základní péči o zahrádku v období března nám vysvětlil zástupce ředitele odborného učiliště Jarov. Dalo by se říci, že po zimě je potřeba hlavně uklidit. Některé keře je potřeba prostříhat. Každý rok na jaře je třeba seříznout rostlinu tak, aby vyražily nové čerstvé výhony, které jsou barevné a pak celou zimu nám dělají ten krásný efekt. Takže vyřezáváme vlastně jako je to nejstarší dřevo. Vystříhané větve můžeme rozdrtit a dále použít. Výborná věc, rozdrtenou hmotu rozštěpkovanou můžeme použít jako mulč, který nám potom pomáhá v ochraně před nějakým zaplevelením. A na jaře nám to šetří práci toho plevelení i přes ten rok a zadržuje na to ještě vláhu. Vrací to organiku do půdy, takže mulčování organikou je výborná věc a nemusíte kupovat kůru. Z trvalek se na českých zahrádkách hodně pěstují různé okrasné trávy. Teď je nejvyšší čas zcela odstranit uschlé části. Pak začnou ty nové výhony rašit a mohli bychom poškodit tu nově rašící rostlinu, takže teď je ten správný okamžik a je třeba odstranit teda tu vrchní část celou. Z trávníku je potřeba odstranit listí, suché zbytky trávy a mech. Zkusil jsem to sám a abych trávník provzdušnil, je potřeba pořádně přitlačit. Hele, to berem, ten je dobrý. Ten vzduch způsobí lepší růst trávníku. To vyhrabávání ty stařiny je daleko účinnější, když to děláme dvěmi směry na kříž, takže jedním směrem a do pravého úhlu. Trávníku také prospěje, když ho od záhonu nebo cest oddělíme vyrytím malé strouhy. To je věc, která úplně v Čechách, myslím, není úplně ještě zaběhnutá, ale samozřejmě v zahradnicky vyspělejších zemích, jako je Anglie, je to tradice rýha, která vzniká, zabraňuje prorůstání těch dvou úseků mezi sebou. A složité to není ani s ovocem. Maliny jsou v zásadě dvojího typu. Takže to je výhon těch jednouplodících a ten je úplně suchý až k zemi a je třeba to odsud vyřezat. V případě, že pruty suché nejsou, stříhají se nad nejvyššími pupeny. Tak se to zakrátí a vlastně tohle to bude plodit teďkon v červenci. U stromů je to jiné. My ty stromy, které jsou v plodnosti, tak je začínáme řezat až teprve, když začínají třeba kvést. Takže tohle je meruňka, která bude rozkvétat. Ta vzdálenost mezi těma větvema by měla být aspoň 30 cm. Aha. Tady to nesplňuje, takže vlastně tyhle ty větve tři se budou prát o sluníčko. Podobné je to u jabloní. Zkrátka je potřeba strom upravit tak, aby se do jeho koruny dostalo co nejvíce slunce. Pak ještě upravit půdu na záhoncích, protože březen je i čas pro výsev kořenové zeleniny, salátů či sadbu cibule a hrachu. Jan Malina, Televize Nova. Kvůli vysokým cenám zeleniny je letos velký zájem o sadbu. Zahradnictví už mají v nabídce první sazenice oblíbených druhů zeleniny i ovoce. Oproti loňsku si tam lidé připlatí přibližně o 10 až 20%. Jestli je výhodnější nakupovat sazenice právě v zahradnictví, v hypermarketu nebo třeba za hranicemi, to zjišťoval reportér Jan Malina. Několik dnů do jara a zahrádkáři už mají napilno a stejně tak prodejci. Protože Češi často jezdí pro levnější potraviny do Polska, jeli jsme se podívat, jak to tam s cenami v zahradnictvích vypadá. Švestky, hrušky, jabloně, broskve, meruňky, každý ovocný stromek je tady k mání za přibližně 130 korun. Supermarketu je seženete dokonce za necelou stovku a na tržišti by to možná mohlo být ještě levnější. U nás za ovocné stromky zaplatíte více. Třeba meruňka začíná na 250 korunách. U českých pěstitelů letos orientačně počítají s takovýmito cenami. Sazeničky salátů, kedluben, zelí a kapusty pořídíte okolo 3 korun za kus. Celer a květák asi za 5 korun. Vzrostlejší rajčata, lilky a okurky budou stát 25 korun za sazenici. Papriky kvůli vysokému zájmu budou stát asi 30 korun. V Polsku jsme v obchodech objevili některé sazenice levněji. Třeba kedluben stojí o korunu méně. Salát a kapusta vyjde podobně jako u nás. Nákup sazenic se často vyplatí takzvaně z první ruky, tedy tam, kde je pěstují od semen. Rostlinky, všemožné zeleniny a bylinek touto dobou každoročně zaplní skleníky zahradnických firem. Výjimkou není ani tento v pražských Malešicích, kde je pěstují ze semínek a vzrostlé prodávají dále. O většinu sadby se zde starají studenti oboru zahradnictví. Vlastně celý tenhle ten plác, to jsou papriky už přepíchaný. Pro velký zájem o letošní sadbu pořídili na učilišti Jarov pro své studenty tento hrnek. Kovací stroj, který plní květináče a výrazně tak urychluje celý proces. V zahradnických centrech v Česku, kde sazenice nepěstují, ale překupují, jsou ceny vyšší. Oproti pěstitelům zhruba dvojnásobně. Na druhou stranu seženete velký výběr sadby cibule, česneku a brambor. Síťku cibule pořídíte od 25 do 65 korun, podle velikosti a druhu. Sadbu brambor od 135 korun za 5-kilový balík. Kilo sadbového česneku stojí asi 60 korun. Redakce Alinda Nguyenová, Televize Nova.